Takže ahoj, ahoj, já vás tady dneska vítám u dalšího videa, dneska máme speciálního hosta, tady vedle mě je Franta. A mimo to, že je z Ostravy a už tady v Americe žije nějakou dobu, tak se s ním pojí podobný příběh, jako se pojil s Jurou. Příběh, který se vám hodně líbil, protože ty jsi taktéž člen Československé Ano. pohraniční stráže. A jak se to teda stalo, že člen pohraniční stráže je najednou tady v Kalifornii? No tak já jsem narukoval v 75. roce v Dubnu a udělal jsem přijímač, narukoval jsem do Českých Budějovic a přijímač jsem měl v Nové Bystřici. Mm-hmm. No, tam jsme byli 2 měsíce na tom přijímači, no a potom nás zavezli po rotách. Teďka ale už nevím, to město, kde jsem byl na rotě, už si nevzpomínám. Uh-huh. Ten první týden na rotách, tak nám ukazovali, kde ta hranice je a, uh-huh. a co budeme hlídat, jak se tam, co všechno musíme dělat. Já jsem teda už věděl hned, že uteču, ale nevěděl jsem ještě přesně kdy nebo co, ale chtěl jsem se ještě rozloučit s rodičema, než uteču, a tak jsem požádal o dovolenku, ale nechtěli oni dávat dovolenku holubům, oni jenom dávali těm mazákům, co už tam byli další dobu. No jasně, ty jsi tam ještě ani nebyl a už ano, jsi chtěl dovolenou. Ano, no, já jsem chtěl dovolenku, já sdělil domů a hned utéct. No a tak jsem požádal o dovolenku a se mnou tam taky požádal jeden mazák. Uh-huh. No a on jim měl dostat tu dovolenku. No ale on, kapitán se nějak na něho naštval, on asi nešel do služby nebo co, tak se na něho naštval a on ji dal mě. Tak já jsem byl šťastný, že jsem dostal dovolenku na 10 plus 2. No a tak jsem... Takže ty si o tu dovolenou zažádal proto, aby ses ještě rozloučil s rodinou, jo? Ano, já jsem nechtěl utéct, než bez rozhodnutí. Můžem u té rodiny na chvilku zůstat, protože přece jenom rozhodnout se k takovému rozhodnutí, ty jsi přece musel vědět, že to může ovlivnit i osud tvojí jako rodiny. Ano. A můžeš nám třeba ve zkratce říct, z jakých poměrů pocházíš? No, jsme byli chudí, maminka ta dělala v elektrárně a taťka dělal taky v elektrárně. V které? V Mariánských horách. Aha, okay. Mariánských horách. Švrma, na Švrmě. Okay, oba dva dělali na Švrmě, nic jsme si moc tak nemohli dovolit. No. Takže je to nějak nemohlo profesně poškodit to, že třeba ty utečeš, nebo z té doby nad tím vůbec nepřemýšlel? V té době jsem na tom moc ani nepřemýšlel, nebo co. No. Prostě, tak jsem dostal tu dovolenku, no a přišel jsem domů a do Poruby, bydlel jsem v Porubě teda. No a přijdu domů, klepu na dveře a taťka otevřel dveře, ten má oči takové velké a říká, co tady děláš, ty jsi utek. Už věděl on. Ty jsi utek. A říkám, ne, mám dovolenku. No tak jsem... A věřil ti to, že máš fakt dovolenou? No, věřil, no. Po čase, no. Sotva tam nastoupilo, že máš dovolenou. Ano, dobrý, no. No a tak jsem byl doma těch 10 dní a ještě jsem oslavil narozeniny svoje 1. července a 2. července jsem měl jít zpátky na rotu. Měl jsem tam být o půlnoci, jsem se měl přihlásit. Mm-hmm. Tak jsem přijel na rotu o půlnoci, no a ráno jsem měl jít do služby. Hnedka v 6 hodin nebo co, tak jsem šel do služby a celé ráno já jsem přemýšlel, jak utéct, to jsem měl. Já jsem nic neměl jiného v hlavě, než jak utéct. To jsem byl taky s mazákem, aha. Takže ještě jsem taky nevěděl, kde co je, protože jsem tam byl jenom 14 dní. No právě. To byl můj první den ve službě. Takže ty jsi byl 14 dní na rotě a první den ve službě. První den ve službě, ano. No a tak nakonec v poledne oni nám přivezli oběd. No a ten po obědě, ten mazák s tím klukem, co přivezl oběd, tak... Oni chtěli sbírat borůvky, půjdeme na borůvky, no tak já jsem samozřejmě souhlasil, no tak jsem žil s nima a už jsme šli za bránkou, za plotem. No a tak jsem za nima šel na chvilku, no a pak jsem se odbočil nenápadně a vzal z dráhu. A začal jsem utíkat, no tak utíkám teďka. Po chvílce už jsem taky bloudil, bylo to v lese, je, jsem bloudil, no a... Kolik mohlo být tak hodin, si říkal? To bylo tak kolem 1 hodiny odpoledne. Dobře, no. Ty.
jedné hodiny odpoledne, po obědě hnedka. No. Mm-hmm. Nakonec jsem narazil na ten český patník, kde jsou... Ano, hraniční kámen. Ano, kde oni ukážou, kde je Rakousko, kde je Česko. Tak jsem věděl teda se mě, kde mám jít, no tak jsem se tam dal na tu stranu a tak utíkám, najednou jsem slyšel, že jsem v dálce psi jako a i raketu jsem slyšel, že vystřelili. No a tak jsem ještě utíkal rychleji, co jsem mohl teda. No a narazil jsem na rakouské lesníky. Těch tam bylo asi 5 nebo 6. No tak jsem prvně poslouchal, za stromem jsem poslouchal, jak mluvil, jestli to jsou Češi nebo Němci. Jsem jim nerozuměl, tak jsi šel. Tak jsem šel, no a dal jsem jim můj samopal. Těm lesníkům, no oni měli strach, oni nevěděli, co se děje, měli strach, že? No najednou vidí vojáka za samopal, ano, no, to je jasný. Tak jsem jim dal ten samopal, no a oni, ještě jsem jim řekl, že nechci jít zpátky. Nechci jít zpátky. Takže jsi neuměl ani německy? Vůbec, ani slovíčko. Tak oni zavolali toho šéfa, ten přijel, no a zavezli mě do Gmindu. A Gmind a České Velenice je jedno město, to je jenom... Hrošníka Čára. Ano, ano. No a celé... Z toho místa, kde jsem utekl, až jsme jeli po dálnici, ale bylo to kolem hranic české. No a já jsem viděl dráty, všechno, tak ještě jsem mu říkal, já nevím, kolikrát jsem mu říkal, že nechci jít zpátky, ať mě nevezou zpátky. Měl jsem strach, protože oni říkali, nám tam říkali na hranici, že mají smlouvu s Rakušanama. Jura taky říkal. A že vrací vojáky zpátky. Snažili se vám to dát do hlavy, abyste to prostě jako kdyby neudělali. Jasný. Okay. Tak jsem mu to říkal, že nechci jít zpátky, ať mi neveze zpátky, tak on, že nemám mít strach. No, tak mě zavezli to na policii. Aha. No tam mě vyslechli. Aha. Tam mě vyslechli. No a hnedka v ten den, a to bylo už nějak 4 odpoledne. No. Takže v jednu jsem utek. A ve 4 už jsem byl v Rakousku. Už vybavený. No tak mě dovezli v ten večer do... Chceš mi říct, že ty jsi tam byl první den. Ano. A první den ti řekli, pojď s náma na borůvky do jako území nikoho prakticky. Ano. A oni šli napřed a ty si jako jim zkrátka jenom zhrnul. To je jako... Ano. To snad ani nezní, jako že by to bylo proveditelné, protože dost často slyšíš, jak ta hranice je neprůstupná, kolik je tam věcí a ty najednou prostě jako můžeš jenom takhle vzít dráhu. Jo. Takže ty jsi za sebou slyšel, že oni pustili psa, světlici, poplach. Ano. Slyšel jsi třeba potom od pozdější části života něco od lidí, dejme tomu, kteří tam sloužili, co se tam dělo po tom, co ty jsi utek, máš nějaké informace nebo ne? Já jsem byl na rotě s klukem, s kterým jsem byl v učení, on se vyučil kuchař, já jsem se taky učil kuchařem, ale já jsem to nedodělal, tak on byl na té samé rotě, kde já jsem byl, tak jsem s ním mluvil v roce, myslím, 1990 jsem s ním mluvil a on říkal, že celou tu rotu, co měli, tak všichni šli do vnitrozemí. Fakt. Že všichni museli jít do vnitrozemí, toho kapitána vyhodili. No, takže byl z toho bordel? Byl, no. Okay. No dobře, tak ty ses dostal teďka do Rakouska, předpokládám, že potom policie, když tě nějakým způsobem prověřila, tak tě potom poslali do nějakého lágru, ne? A tam mě zavezli přímo jako do Vídně a potom z Vídně mě zavezli do Traiskirchenu. Jak Juru, tak stejně. Ano, no. Jsem byl, myslím, 10 měsíců. Já jsem prvně se chtěl vystěhovat se emigrovat do Austrálie, ale v té době Austrálie nikoho nebrala. Tak jsem požádal o Ameriku a jsem šel na interview a za měsíc jsem dostal vízum. Prověřovali ti nějak víc už jenom z toho důvodu, že jsi jako člen pohraniční stráže? Ano, tak je to pro... Měli v lágru, jak jsem byl, tak tam poslali nějakého amerického agenta, co mě vyslechl, jestli mluvím pravdu nebo ne. Jo, takhle. No. A nepřipadlo jim to jako až skoro jako nemožné, to, co jsi jim řekl, že jsi prostě jenom tak jako zdrhnul a
za bílého dne, že jsi to ani nepřipravoval nijak? Já nevím, to oni se mi akorát ptali otázky, já jsem jim to odpověděl všechno a ukázal, kde oni měli mapu, měli podrobnou mapu, tak jsem jim to ukázal, kde jsem byl nebo co. A... Jako upřímně, měli víc podrobnou mapu, než jste měli vy třeba? Jako fakt měli víc podrobnou mapu, než co jste vy měli, jo, hranice? Ano. Okay. Takže ty jsi byl 10 měsíců v tom lágru, jak to tam vypadal ten život jako pro tebe? Měl jsi nějaké zaměstnání nebo? Měl jsem zaměstnání, dělal jsem až ke konci. Jako prvních 6 měsíců, myslím, no prvních 5 měsíců jsem neměl práci, tam jsme všichni chodili na bránu, jsem tomu říkali na stojku, tam chodili Rakušáci, tam jezdili pro pomoc, když někoho potřebovali. Jo, takhle, levná pracovní síla. Ano, no. Jasně. Ale potom jsem se na práci u Forda, u Hinteregra, tak to už bylo lepší, no, to už, to už. A po 10 měsících si teda dostal vízum do Ameriky. Mm. A jaké byly tvoje jako první kroky? Sedl si jako na penem a letěl do New Yorku? Nebo? TWA. Penem nebylo. TWA, to si vzpomínám. Bylo, myslím, nějak 20 uprchlíků na letadle. Tak nás jsme přistáli do New Yorku, no a teďka to bylo o půlnoci. No a z New Yorku, tam na nás čekali z AFCR, to byla americká organizace, která pomáhala českým uprchlíkům. No a tak nás zavezli potom do hotelu, na druhý den nám řekli, že tam nám řekli, že na druhý den máme jít do kanceláře k ním. No a do Social Security Building, pro Social Security Card, a tak jsem šel k němu na ten meeting. No a on tam měl jednoho pana, který taky Čech, on tady byl už od 62. roku, nebo 61. roku, tak nějak. A on měl farmu na severu New Yorku s hotelem, s restaurací. No, tak mě dal práci u něho, tak jsem tam pomáhal na farmě a v restauraci a takové. Jak je to pro tebe bylo, když jsi do té Ameriky přijel, jako ty jsi z Ostravy, takže jsi byl zvyklý na Ostravu, což jako proti New Yorku je jako vesnice, takže když jsi tam přijel a ještě v té době musel být strašně znatelný ten ekonomický rozdíl těchto dvou světů. Byl jsi jako mladý kluk z toho vyhukaný, co tam všechno vidíš? Byl jsem z toho vyhukaný. Já si to nedokážu představit, ten rozdíl. To jsem, z toho hotelu, jak nám řekli, že máme jít do té kanceláře, to bylo hnedka vedle Broadwaye, ten hotel. Já jsem v životě jsem tolik lidí neviděl na ulici, to bylo rameno k rameni a hodně lidí. Aha. Teďka sirény to bylo, tam se ani spát nedalo. Já, jasně. No. Takže pro tebe to byl jako velký skok. A když jsi, přemýšlel jsi vůbec nad tím, že se může reálně stát, že už nikdy neuvidíš třeba svoji rodinu? Taky, to mě moc mrzelo právě, ale věřil jsem tomu, že to jednou padne. Že to padne, že to musí padnout. No. A tak jsem byl zaměstnaný na té farmě. To si dělal asi tak 4-5 měsíců do zimy. No a oni potom na zimu oni zavřeli tu restauraci, tak jsem jel do New Yorku a tam jsem se potkal zase s Liborem od Jury. S tím kámošem? Ano, protože Jura, on, myslím, 14 dní nebo možná měsíc odjel do Los Angeles a já jsem dostal prostě jeho práci. Jo, takhle. Jo. Že byste se to takhle vyměnili. Ano. Takže ty jsi dělal v té restauraci. Taky jsem dělal uruče, no. Aha, okej. Okay. No. No, vy jste se s Jurou znali už z toho lágru. Ano, no. Okay. Ze všema, no, s Jurou, s Liborem, s Vlastíkem. Ze všema těma kriminálníkama. Ano. Z toho zločineckého systému. Ano. Okay. No, tam jsem dělal, myslím, já nevím, 5 měsíců nebo kolik, možná ani ne, tolik, 5 měsíců asi. A nelíbilo se mi tam prostě, protože já jsem chtěl se naučit angličtinu. Jo, byl jsi zavřený v té kuchyni. Ano, no a tam jsem se od nikoho nenaučil. Já teďka jak po práci tam se pořád
smyšlí, tak smyšlí někde mezi Čechama, a tam jsem zase mluvil česky, takže... Takže se nenaučil ani ano, prd, no. Takže se ti tam nelíbil z toho důvodu. Ano, no, teďka prostě tu angličtinu, co jsem se naučil na severu New Yorku, protože to byla jenom ta česká rodina, tam všichni jiné byli Američani, takže tam se musel naučit angličtinu, že? A v New Yorku, co jsem se naučil na Upstate New York, tak jsem zapomněl v New Yorku zase. No jasně, to už potom zase, když jsi mezi tou českou komunitou, tak zase nemáš ten důvod. Ano, a hlavně, když nemáš za sebou tu znalost té angličtiny. Přesně tak. Jako, jsi měl fakt jenom málo, takže jsi to zapomněl. Ano. Takže ty jsi v té kuchyni jako kdyby nechtěl zůstat, i když viděl jsi tam asi jako možná normální peníze, ne, na tu dobu? Na tu dobu to nebylo špatné, no, $180 za týden, no. A, to jde, no. A na Manhattan bydlení? Ano, to bylo taky ještě bydlení celkem levně, protože to byl apartment, který ho rentoval hodně dlouho, takže... Jo, že se nezvedal ten nájem. Ano. Tam bylo to regulované nájemné. Ano. Okay. No dobře, takže ty jsi byl v New Yorku, pracoval si tam na jurové pozici asi 4 měsíce a pak ses na to vybodnul. A kam směřovaly tvoje kroky dál? Já říkám, no pojedu, v té době byl Hotel California byl song. Říkám, ten song se mi líbí, tak Hotel California, jedeme do Kalifornie. Pak byli tomu hlérom, jo? Ne, já jsem vždycky chtěl jít do Kalifornie. Co tě tady táhlo? Ano, no, teda sluníčko, no. To počasí, že? Za teplem, no, sluníčko. Jasně. No a tak, a tenkrát Greyhound měl special za $50 kdekoliv v Americe, že se může jet. Tak jsme koupili autobusový lístek a jeli jsme do Los Angeles. Ty jsi jel z New Yorku do LA autobusem. Autobusem, no. Jak to trvá? No tak my jsme jeli z New Yorku jsme jeli do Iowa City. Aha. Tam jsme se zastavili taky u jednoho uprchlíka. Aha. Tam jsme byli, myslím, ani ne týden. Mm-hmm. No, Zajova se potom jsme odjeli do Los Angeles. Mm-hmm. A tam nás Jura čekal u Greyhoundu. Jo, takhle v LA, jo. No. Protože on už tady vlastně byl, takže využili jeho kontakt tím, že Jura už tady byl. Ano. Já si chci vrátit trošku k tomu, co se stalo jako kdyby tvojí rodině. Mohli díky tomu, že ty si utekl, zůstat na svých třeba pracovních pozicích, jak tvoje máma, tak tvoje táta? Tak to jo, oni zůstali, oni byli dělníci, takže... Jasně, tak můžou vždycky jít fárat, víš co, nebo něco horšího jim mohli zařídit. Takže. Jo, no, tak ne, to oni měli pořád tu stejnou práci, ale co mi řekli, takže hned jak jsem utekl, takže 2 dny u nich byly ta česká kontrarozvědka, ano, no, čekali, mysleli, že tam, že přijedu zpátky nebo co. Tak. Jo, takhle. No. Že jako neutekl přes hranici, ale utečeš nejdřív k ním a potom přes Polsko nebo něco. Jo. Ok, to je zvláštní. Oni právě si mysleli hnedka po dovolence, že by utekl, nebo co, tak asi jsem... Jim to přišlo tak absurdně jako mě, když to takhle vyprávíš, že jako přijedeš z dovolené a první den ve službě utečeš, ani nevíš, kde je hranice, ale stejně zdrhneš. No. Přemýšlel jsi někdy třeba nad tím, co by se ti mohlo stát, kdyby tě chytli zpětně? No, já si myslím, že by střílelo, že by se střílelo, no, určitě. Mm-hmm. A kdyby tě chytli, ty jsi pravděpodobně taky odsouzený v nepřítomnosti? Ano, tak mamka mi poslala dopis, že jsem dostal jenom 3,5 roku, že všechno dobře dopadlo, že se mám vrátit zpátky. Jo, takhle. A myslíš, že ji donutili k tomu, aby to takhle napsala? To nevím, ona byla u soudu, takže to jí tam řekli, ale já si myslím, že i kdyby jsem se vrátil, takže by jsem dostal hodně víc než 3,5 roku, protože to dávali akorát, když někdo uteče bez samopalu, bez uniformy, bez ničeho, prostě ne. No jasně, a hlavně ty tvoje 3 roky, kdybys byl v té base, tak možná by se za ní nevrátil protože jasně. Oni by ti z toho udělali jako asi peklo. No. Takže ty jsi dostal 3,5 roku odsouzený v nepřítomnosti, ale to by to bylo jedno, protože jsi věděl, že už se jako nepodíváš zpátky. Tak to jak dlouho jsi tady byl v LA předtím, než jsi jel zpátky a mohl si tam být s rodinou? Až v roce 90? To maminka přijela, myslím, v 89. nebo v 90. roce tady přijela. Po 15 letech jsem ji viděl, no. Po 15 letech přijela. Po 15 letech si viděl mámu. Ano. Ano. Možná je třeba jako nutno zmínit těm jako lidem, kteří se na tohle třeba dívají a jim 10,
Takže ty jsi jako neměl v té době mobil, Skype. No to nebylo. Ty jsi nemohl jako nic takového, jo? Udělat, takže si telefonní rozhovory, to všechno bylo. To muselo být tak strašně drahé, že. No ano, a bylo to odposloucháno všechno, že. Ty jsi nemohl nic říct ani. Tam jsem ani neslyšel. Rozumím, to jsem jenom akorát slyšel klikání. Telefonní rozhovory byly špatné jako. Zazlívali ti to někdy rodiče, že jsi utekl? Ani ne, ne. Ty jsi utekl v kolika letech? Bylo 19. 19 bylo. 19, no. Když já si představím, co jsem dělal v 19, tak na tohle bych fakt neměl koule. Takže oni ti to nezazlívali? To ne, to ne. To máš ještě nějaké sourozence? Mám sestru. Ta neměla problémy kvůli tomu? Se školou třeba? Ne. Nic? Akorát kamarádi, jeden byl taky na vojně, ale on byl u tankářů, myslím, nebo tak něco. Tak mi říkal, že pro něho přijeli, odvezli ho do Jihlavy a tam ho vyslýchali. Jestli o tom nevěděl, nebo jestli co a jak. No. A jinak, myslíš si, no, a jinak všechny dopisy, co jsem poslal, tak to jim řekli, že jak dostane dopis, tak ať ho neotvírají, že ho prvně musí přinést na policejní stanici. A udělali to vždycky? Tak oni věděli, že ten dopis někdo přišel. Dostal, takže jo. Museli. No. Jo, jasně. Takže ty za ně nemohl napsat, že táto měl zpravdu, když si říkal, že uteču, to bys nemohl napsat, protože tím bys ho zdiskreditoval úplně absolutně. Ne. Okay. No takže ty jsi začal prakticky ve věku 20 let život v LA. V roce 75. Jaká byla ta Amerika pro tebe v té době? Žilo se ti tady dobře, když to porovnáš i třeba o těch 45 let později? Jak bys to porovnal? Ale jo, já bych to, nějaké věci samozřejmě by se měnil, ale celkově se mi daří dobře. Práce tady, vždycky kdo chce dělat, tak práci dostane. Je to jenom na tom individuálním člověku tady? Ano. Takže nějaké výmluvy na systém v tvojí mentalitě moc neuspějí? Ne, to... Dobře jsem se měl, dobře. Okay. Takže když jsi tady přijel v roce 75 jako 20-letý kluk a teďka vidíš auta, vidíš tu módu, vidíš tu hudbu, vidíš ty filmy, co je všechno zakázané a vidíš, že hlavně to, co ses třeba učil na základní a na střední škole o soudruhu Leninovi a Stalinovi, asi nebylo... To je právě to. Jak tohle jako vnímáš? Já si to nedokážu totiž představit, vidět během tak krátké chvíle ten obrovský rozdíl. Víš, že nejsi na to postupně připravovan, ale jsi do toho jako vlženě hozen. Ano, ano. V té době jsme nic neslyšeli o západu, nebo jak se tam žije, nebo co tam je, jaká muzika, jaká... jsme nic neslyšeli, co jsme slyšeli akorát, co je v Moskvě. Mm-hmm. No, zprávy ze světa, Moskva. Ano. Ze světa, Moskva. Ano, ano. Jasně. Jenomže já, jak jsem utíkal, tak jsem si říkal, to přece není možné. Tam něco musí být o hodně lepší než tady tohle. Tak... Proto by nás takhle hlídají. Ano. Jak tebe přiřadili na tu hranici zcela náhodou? Já si vzpomínám teda, že na hranici oni dávali jenom z dělnických rodin. Tam žádného vysokoškoláka tam nedávali teda, aspoň jsem tam nikoho neviděl. Proč myslíš, že to tak bylo? Já jsem si vždycky osobně myslel, že na té hranici sloužili lidi, kteří byli třeba synové pohlaváru, nebo lidi, které měli tak trošku nějak v hrsti. Že by přece věděli, že kdyby utekli, tak by poškodili, dejme tomu, někoho ze své rodiny. Jo. Ale ty a Jura jste takový jako přesně příklad toho, že to tak asi nebylo. Tak, takže oni vás vybírali k tomu speciálnímu vojsku? Z dělnických rodin. No. A víceméně z dělnických rodin. No. To je celkem dost překvapivá informace pro mě. OK, takže. Ty jsi tady začal, byl jako aklimatizoval se na ten život tady a jak se tvoje kroky jako ubírali dál? Začal jsi tady zase nějak jako v nějaké restauraci nebo pomohl ne, někdo zásadně? Ne, to jsem jakou práci, cokoliv. Já jsem dělal cokoliv jsem sehnal. Dělal jsem na šachtě, v uhelných dolech, dělal jsem ve zlatých dolech v Nevadě. Jako tady, počkej, jsi tady dělal tady v uhelných dolech? V Utah. Byl v Utahu. Jsem dělal 3 nebo 4 roky jsem dělal v uhelných dolech. Pak jsem jel do Nevady, kousek od Rýna, tam jsem dělal ve Zlatých dolech. Potom jednou jsme jeli z Rýna do Sacramento. A jak jsme přijížděli do Sacramento, tak se mi to strašně líbilo, jak jsme přijížděli po té dálnici, jak jsme jeli tam, že teďka jsme měli všechno otevřené. Tu planinu. Ano, a všechno zelené.
pěkné to bylo. Tak říkal jsem si, no tady by jsem chtěl být, a jsem tam zůstal. Takže od té doby jsi zůstal v Sacramentu, a to je, dejme tomu, rok 70. Ne, to 80? Bylo, no to bylo 90. 90? 90 už. Nepřemýšlel jsi no, potom? Ne, 80. 80... 3, 4? 7, tak nějak. 7? No. OK. Nepřemýšlel jsi potom někdy nad tím, že by ses jako vrátil zpátky? To ne, já už... A po převratu? Ani po převratu, protože já mám tady 3 děcka a to by bylo prostě... Umí děti česky? Neumí. Neumí česky? Neumí. Já jsem chtěl, aby jak tady byla maminka, tak aby naučila děcka česky, ale... Ani slovo? A tak pár slov. Že nerozumí tě ani, kdyby si třeba mluvil? Ne. Tady třeba bych strašně rád chtěl ukázat další den příklad toho, že ty tady bydlíš 45 let a tvoje čeština je úplně normální. Hmm. A já tady potkám někde lidi, kteří tu jsou 3 roky a už strašně jako zapomínají jako slova. Ty jsi tady 45 let a mluvíš úplně plynule česky, bez jakéhokoliv zadrhávání, bez čehokoliv. Jako to je obdivuhodné. Ano, já přitom... Česky nemluvíš. V Sacramentu já vůbec česky nemluvím. No, takže vidíš, že to asi jen tak zapomenout nejde. Ano, ano. To je fakt super. Takže ty máš tady 3 děti, bydlíš v oblasti Sacramenta a už tam bydlíš, jdeme tomu, 40 let. Tak nějak, no. 40, no. To už to bude za chvíli 45 let. Jak jsi prožíval tu situaci, která se stala v Československu v roce 89, třeba listopad, prosinec? Kdy ses vůbec dozvěděl o tom, že se tam nějakým způsobem láme chleba? Že to jsi asi nemohl vědět hned, ne? Já si ani nespomínám. To je, já vím, že jsem pozval maminku, aby přijela, ale oni nechtěli, to ještě za komunismu, oni ji nechtěli pustit, protože ještě nebyla v důchodě. Takže ale až potom, jak byla v důchodě, tak ji pustili, ale to už bylo tak... Tak myslím, nějak. Po tom převratu, myslím, nebo tak nějak. Tak to už by jí mohli pustit úplně v pohodě. Ano. To už nehrál moc roli. Okay. A já jsem potom přijel, myslím, na druhý rok 91 nebo tak nějak. Takže ty jsi nevěděl, když tady jako byly ty listopadové události to v Praze, ne. To jste nevěděli. Ne. Takže se snažili ty informace dostutlat, aby to ani nevyšlo na veřejnost, že se jako vůbec něco děje. Ano. Jsem se bavil s lidma právě, kteří třeba v té době jako neutekli, ale bydleli, dejme tomu, v Karviné a tak. Mm-hmm. A oni ti řekli, že jo, jako o ničem nevěděli, jasně, že se něco děje v Praze. Jo. Prostě jako, že se to jako tudlalo. Chci. Takže ty jsi jako nevěděl a najednou ti řekli, už tam můžeš zase spát. Ano, to mámka mi napsala, že můžu přijet. Nevěřil jsi tomu? Nevěřil jsem, já jsem nepřiletěl do Prahy, já jsem přijel do Frankfurtu a tam na mě čekal kamarád, tak jsme jeli přes hranici v autě. A teďka jedeme přes tu hranici a oni mě vzali, že musím mít vízum. Tak jsem šel tam pro to vízum a ta ženská mi tam říkala, že jestli tam mám nějaké zločiny, takže mě můžou zavřít. To ještě jsem nebyl vevnitř v Česku nebo co, a už mě tam vyhrožovali, že mě zavřou, ne, zašijou, no. Tak jsem měl jsem z toho strach, no. Jsem si říkal, jsem si chtěl otočit a pojedu zpátky, že zase. Ale riskus to. A riskul jsem to, no. A vyplatilo se? A vyplatilo, no. Tomu jsem přijel, byl jsem poprvé s taťkou, po taťku jsem viděl po 17 letech. Mámku po 15, že? Po 17 letech jsi viděl tátu. Já hlavně si vůbec nedokážu představit to, jak potom si chodil, dejme tomu, po ulicích Ostravy. Bál ses, že by tě třeba mohl někdo, nevím, znovu zavřít, nebo měl jsi to ještě pořád sobě? Měl jsem strach. Já jsem tam, měl jsem auto půjčené, tak jsem pořád se díval do zrcátka, jestli mě někdo nesleduje, no. Mm-hmm. V kterém roce jsi byl potom amnestovaný? Přišel ti nějaký papír, že... To mi mamka poslala. Ne, to jsem ještě, než jsem tam jel, tak už jsem měl... To už měl? To už jsem měl amnestii. Aha. Ale zase... Nevěděl taky jsem tomu nevěřil. Jo, nevěděl jsi tomu. No jasně, protože to byla moc velká změna a ty jsi tomu ani nemohl přece jako věřit, že se něco takového stane. I když jsi mi na začátku říkal, že jsi myslel, že to někde se rozpadne. Jo. Ok, tak to je husté. No a takže ty jsi za něma jako přijel a i když viděl, jak se tam žije, že tam je svoboda, velká euforie, ani to tě nedonutilo k tomu, že bys řekl, ne, kašlu na Sacramento, přijedu zase zpátky. To ne, to už bylo těžké. Já už jsem měl. Tak po 17 letech, to už se ani neví. Já jsem prostě žil více let tady v Americe než v Česku, takže tam by se musel začínat zase od začátku.
A když jsi byl v Americe, to je jedna věc, kterou jsem se tě chtěl zeptat, když jsi tady přijel poprvé do New Yorku, nebál se třeba v tom New Yorku, že by někdo po tobě šel? Protože když mi Jura říkal, že on jako pohraničník, tak měl jako trošku vítr, když někde šel, protože si myslel, jako, že na něho pořád mají spadeno. Tady ne, tady v New Yorku nebo v Americe ne, ale ve Vídni, jak jsem byl, tak to jo. Tak tam to bylo hodně kratší cesta. No jasně, když by nějaká tajná operace ano, se na tebe naskytla. Jenomže já jsem byl nikdo, takže... No jasně, ale i potom nikdo jako je dost palila žáha, si myslím, jako, protože víš co, to je, ty jsi byl součást těch ozbrojených složek, když někdo utek, tak to musel být strašný bordel, hlavně pro ty důstojníky třeba nad tím, že ti museli zaplakat, jak si říkal ten kapitán. A už si potom ani možná v pozdějším životě neškrtli. To mi ještě kapitán mi řekl, ještě než, já jsem nebyl moc rychlý v utíkání, tak kapitán mi ještě říká, než jsem odjel na dovolenku, mi říká, no ale jak se vrátíš z dovolenky, tak chci, aby se zlepšil v utíkání. To ti normálně řekl, jo? No, tak jsi mi řekl, dobře, udělám si nácvik do Rakouska, ale zpátky ano, už nejde. Ano. To je husté. Taková zranda, no. Okay. Tak můžeš nám třeba ještě nakonec prozradit něco o tvém současném životě, jestli už třeba tady v důchodu, nebo... Už jsem v důchodě, dělal jsem 30 let u stavební firmy s českýma stavebníma strojama. Tohle by bylo asi jako všechno, si myslím, protože fakt si nám toho řekl hodně. Jak probíhal ten útěk, o tvojí rodině, o tom pozdějším životě, o tom, jak si tady začíná. Zase pokud byste měli na frontu nějaké otázky, můžete napsat dolů do komentářů. Pokud budeme vědět, tak odpovíme a pokud se ještě třeba někdy v životě uvidíme, doufám, jo, tak bychom mohli udělat jako otázky, odpovědi, kde bychom přímo mohli odpovědět na konkrétní dotazy, které vás zajímají. Já ti moc děkuji, že jsi udělal dneska čas těch pár hodin, co tady máš v LA, zrovna na mě a na tento rozhovor. Děkujeme tady Jurovi, který tady tohle celé zprostředkoval. Tady do Kolumbie večer. No, šťastnou cestu do Kolumbie. Děkuji. A tak moc děkuji a zase někdy příště. Ano, nasle. Čau. Ale víte co, my vám ještě ukážeme, jak to složení tady vypadá, jo? My tady máme totiž ne dneska jednoho, jenom jednou kriminálníka, ale my tady máme dva kriminálníky, tak pojď sem. Máme tady... Tohle jsou tihle dva pánové, ti, co v mojem věku měli neskutečnou odvahu a proto sedí dneska tady. To jsou dva největší kriminálníci. Dva největší kriminálníci. Máme radím říže před sebou.